Tradiční sportovní slavnosti v Chuchelné byly opět zahájeny koncertem. V dnešních dnech probíhá v Chuchelné tradiční sportovní slavnost, která trvá vlastně tři dny. Letošní hvězdou večera byla skupina Tublatanka, která to na podiu rozbalila a dostala diváky do varu. Role předskokana se ujala místní mladá kapela. Včera vlastně se uskutečnil koncert slovenské skupiny Tublatanka s předkapelou skupinou Helpness. Druhý a třetí den slavností byl věnován sportu, zejména fotbalu. Dnes sportovní slavnost pokračuje turnajem mužů, kterého se zúčastní pět mužstev, a to družstva Chuchelné, Bělé, Křenovic, Borutina a Komárova. Neděle pak patřila mladým nadějím a matadorům tohoto sportu. Hlavním bodem posledního dne slavností byla bohatá tombola, která akci zakončila. Sportovním vrcholem pak byl mezinárodní zápas. Takže do této akce se musí zapojit desítky lidí, takže všem bych chtěl poděkovat za to, jak dlouho už tu tradici držíme, všem pořadatelům, kteří do toho vlastně jdou a kteří získávají finanční prostředky pro Spartak. Ještě bych chtěl samozřejmě poděkovat všem sponzorům, kteří nám poskytli vlastně ceny do naší tomboly, která vlastně ukončí celou tu naši sportovní slavnost. Z Chuchelné Lenka Racko.